Rekonstrukce Espasáž Komenského 10 Sokolnice. Hlavní funkcí stavby byl v minulosti čistě komerční provoz obchodních jednotek. Nově investor požadoval smíšený provoz neboli polifunkci. Do budovy se tak vedle obchodních jednotek začlenily zdravotnické zařízení a obecní veřejná knihovna. Z tohoto požadavku vycházela koncepce rekonstrukce, která komerčním prostorám vyhradila první nadzemní podlaží a pro provoz zdravotnického zařízení a knihovny vyčlenila druhé podlaží. Rekonstrukci komplikovalo konstrukční řešení, které je tvořeno ocelovými sloupy a ocelovými primárními a sekundárními stropními nosníky. Některé bylo třeba odstranit. Na otázku, proč by Espasáž měla být stavbou roku, je velmi jednoduchá odpověď. Tato stavba už několik vítězů získala. Za prvé, to bylo 15 zastupitelů obce Sokolnice, kteří zvedli ruku pro to, aby tuto investici v řádech 30 milionů korun bez jediné koruny dotace od státu realizovali. Dalším vítězem samozřejmě byl projektantu Petru Zelinkovi, který této stavbě vdechl svůj nový život. A v neposlední řadě to byla firma Prostavby, která tuto stavbu realizovala.